Takže vítejte u dalšího návodu, jak si stáhnout Floodou 2, což je v rámci moje nové show, jak stáhnout. Takže pevně co uděláme, tak musíme jít u torrent. Je úplně jedno jaký, nebudeme se teďka s tím zabývat, já to dám do popisku videa. Co dál? Pak si musíte stáhnout to základní Mafii Floodou 2. Samozřejmě jdeme si stáhnout Floodou 2. Takže počkáme chvilku a do vyhledávání si dáme ulož to. Musí to být v Google Chrome. A nebo to je jedno, v čem to bude, ale já to udělám podle Google Chrome. To bude první návod na YouTube, takový. Já jsem to zase načítal. No. Počkáme i přesto. Mám teďka nějaký laky z prohlížečem a nevím proč. Internet mám dobrý. Takže jako nevím, co to má být. No, to bude to další videjko. Ulož to si dáme. Už nám to načítá a sem. Do toho vyhledávání si hledáme Floodou 2. No, můžete to dělat i podle mého videa, protože tak pomalý internet tak já nemáte. Takže sem si zadáme Floodou 2. Já jsem to napsal blbě, ale to je jedno. Nebudem se s tím zabývat. Takže už by to mělo být. Čekám, než se to udělá, protože to je zase bude na několik hodin. Když se nám to zobrazí, tak si dáme Mafia 2 CZ torrent. Tohle, Mafia 2 CZ torrent a stáhneme. Dám popisek do videa. Jak to dáme stažený, tak půjdeme do dokumentů, ne, do stažených souborů. Počkáme. Black Ops. Ano, budu natlačit Black Ops, černé jednotky. Že tak. Ty vole. Tam zobrazí tady také to políčko. Tady se nám pak zobrazí takové políčko, které otevřeme. Chvilku počkáme. Jsem to dvakrát počkal. Otevře se nám to takhle v torrentu. A necháme to stáhnout. To trvá asi tak hoďku a půl, teda jak máte rychlý internet. Tak to necháme a stáhneme. Pak se nám zobrazí složka ve stažených zase, která se bude jmenovat čekejte, kde to bude? No, teďka nevím, kde to je. Nevím, kde to je, zadáme sem Floodou 2. Floodou. Ještě taková složka. Floodou 2. A tu složku někde mám. Nová složka. Někde načte nová složka. Prostě bude to mít v těch stažených souborech. Bude to v těch stažených souborech, prostě tady v stažených souborech. Tady je to, já jsem blbej. Ale prostě otevřete, jenom to nainstalujete, není na tom už nic těžkého. A to by mělo být tak všechno, pak se vám zobrazí tady jednotka, pak půjdete tady na toto a mačknete Evčorun, ale pozor, si dáme otevřít jako správce, jinak by to nešlo, tak spustit jako správce. Si dáte spustit jako správce a ano, a už vám to pojede, takže bye bye.